Jak jste na mě přišli? Já jsem tady ještě nikdy nebyla, takže jsem byla zvědavá, proč mi volají. Ale byla jsem milé potěšena. Tak mám takovou lehkou představu, něco proběhlo v médiích, takže možná na toto, na moji práci nebo účinkování v dlouhodobém seriálu asi. No a dál nevím, co se na mě připraví, tak nechám se překvapit. Otázku na ní nemám, ale zajímá mě on, jaký je. Protože já nevěřím, že on je takový, jak ho známe všichni, takový ironický a takový pichlavý. Já si myslím, že to je moc hodný člověk, to je můj osobní pocit z něj. A že on má takovou celoživotní pózu, profesní, což chápu, že kdyby byl moc hodný, tak je vlastně nudný. Tak by mě zajímalo, jestli ukáže svou lidskou tvář. Ale tak trému mívám lehkou, jemnou, něžnou. Spíš je to takové očekávání, aby vznikla nějaká zajímavá interakce, aby jsme tady třeba jako neseděli a nevěděli, co si říct, ale to snad. A nebo abych zase nemluvila příliš mnoho, tak nějak, abych se dostala do takového toho flow. Tak jsem před flow stavu.